Přijměte pozvání do Písecké brány v Praze na Hradčanech ve čtvrtek 25. září od 18 hodin. Dnes představím dalšího hosta, Vláďu Babku. Dobrý den, jmenuji se Vláďa Babka, jsem kouzelník, falešný hráč, věštec a milovník Staré Prahy. Měl jsem to štěstí, že jsem v minulém období potkal dva úžasné lidi. Jsou to, hned vám je ukáži, Pavel a Monika Vošalíkovi. Jsou to lidé, kteří mají neuvěřitelnou energii a svůj život si opravdu užívají naplno. Pavel má 25. září v Písecké bráně od 18 hodin vernisáž svých obrazů, který nazval Olejem, srdcem, kovem aneb Když si kluci hrají. Já mám tu čest, že jsem byl pozván. Proč? Pavel mi totiž dal své namalované karty, z nich jsou i tyto jejich portréty. A já vám s jeho kartami ukáži kouzlo. I v průběhu celého večera, celé té vernisáže, já zde budu kouzlit, můžete si za mnou přijít, nechat vyvěštit, co vás čeká v budoucnosti a všichni se jistě velmi dobře pobavíme. Moc se na tuto akci těším a proto mějte se hezky, přeji vám kouzelné dny budoucí. Děkuji vám.